Strana 14, cvičení 1, přečteme si zadání. Dle zadání a nákresu rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. Tak se podívám na to zadání. Čtu délka úsečky AB rovná se 6 cm, hledám v nákresu krajní bod A, krajní bod B, takže tato délka úsečky rovná se 6 cm. Kružnice A se středem A poloměrem 4 cm. Takže kružnice A má střed zde v bodě A a poloměr vždycky od středu ke kraji kružnice nebo ke kružnici takhle rovná se 4 cm. B kružnice se středem B poloměrem také 4 cm. Takže kružnice B má střed v bodě B a poloměr 4 cm. Tak, zadání, nákres už se trošku orientuji a teďka tvrzení. Tvrzení A, bod Q je střed úsečky AB. Tento bod je středem úsečky AB, to znamená, že délka tahleta AQ se rovná QB. No jak to zjistím? Můžu si vzít pravítko a přeměřit to. Ale já tady vidím jednu věc. Z krajních bodů, krajní body, takhle, jsou středy kružnic, jejichž poloměr je větší než polovina a ty poloměry těch kružnic jsou shodné, 4 cm, takže když Protneme ty průsečíky těch dvou kružnic, získáváme tady bod Q, a to je opravdu střed úsečky AB. To jsou ty středy těch dvou kružnic se stejným poloměrem. To jsme si ukazovali na předešlém videu. Takže já říkám, ano. Q je středem úsečky AB. Tak teďka. Úsečka CA je schodná s úsečkou BD, čili musí být schodné jejich délky. Které to jsou? CA, CA tady, a z BD. Tak, to jsou poloměry. Tohle je 4 cm, tohle je také 4 cm, poloměr kružnice A, poloměr kružnice B. Takže i tady říkám ano. Tak, jedeme dál. Kružní uh, houby. Úsečka QC je schodná s úsečkou QB. Takže zase se podívám, o co se jedná. Úsečka kv. QC tady je schodná s úsečkou QB, tak to ne. Na první pohled ne. Takže tady křížek dělat nebudu. Jak si poradím dál? Přímka M je kolma s úsečkou AB. Takže tady je pravý úhel. No, takže tohle to je přímka M a tady je úsečka AB. No a jak jsme si ukazovali na tom předešlém videu, tak pomocí těch kružnic, které mají středy v krajních bodech úsečky a jejich poloměry jsou stejné, v našem případě 4 cm, tak když, to, když ty průsečíky protneme s tou úsečkou, tak nezískáme jenom střed, ale získáme i přímku, která je s danou úsečkou kolmá. Takže tady také je tento výrok pravdivý, tak a teďka zase nějaké počítání. Úsečka CQ rovná se C, úsečce CA plus AC. Tak počkat. C tak a to se má rovnat CA a AC, vlastně dvakrát tahle ta t, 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 úsečka, takže to je průměr, takže to by bylo vlastně až sem, no tak to ne. To je jenom porovnání tohle je poloměr A ke středu a tohle to jsou dva poloměry, takže to je průměr, takže tohle to pravdivé není. No a poslední tvrzení CD, úsečka CD rovná se 20 cm. Tak, za prvé si myslím, že tady je trošku chybečka, protože tady by mělo být tohle. Délka úsečky CD rovná se 20 cm. No ale stejně se na to podíváme. Tak, CD, to je odtud až potud. Takže co tady znám ze zadání? AB, 6 cm a tohle je CA, to je jeden poloměr, to je poloměr kružnice A to jsou 4 cm a BD to je poloměr kružnice. B to jsou taky 4 cm, 4 a 6, 10, 14. Tak tohle to pravdivé není. Tak, podíváme se na řešení. Svítíme zeleně. Takže jsme se nějakým způsobem dopracovali k názorům, které byly pravdivé, no a můžete to zkusit ještě jednou sami.